A v dnešním videu já jsem původně, určitě, pokud jste neviděli video z Bravka, tak se jděte kouknout. A já jsem totiž chtěl původně natočit už dlouho reakci, ale nějak jsem to nestihl, takže tady máme 2 videa za jeden den, no nic, ale tak víš co, že jo, proč ne, mám vás rád, jste skvělá komunita, takže jdeme na to. Máme tady, pokud hrajete Fortnite, tak chapter 6, finální live event a máme tady na něj teaser trailer přímo od Fortniteu, teda pokud chcete vidět, vidíš? Hej, neští se. No to je jedno, prostě to je fakt od reálného Fortniteu. Tak můžeme jít na to. OK. Ještě kdybyste neviděli, tak tady ten diamant, tak to je vlastně, počkej, já vám ukážu. Tak to je Zero Point, jo. OK, něco se děje. John tady to. OK, v obří chapadlo hoši, to jsme měli v minulý season. Kámo Godzilla, kámo Godzilla, pokud jste hráli, když byla update Godzilla, tak pište do komentářů, hrál jsem. OK, jasně. King Kong. OK. Samozřejmě Star Wars, kámo, jo. Obřího myslí páč, hází dolů. OK, Kill Bill. Kámo, Kill Bill a ten Zero Point asi nějak vybuchne, nebo... OK, něco se děje. OK. John pomáhá stát Hope. OK. A jestli jste viděli, tak tady na konci byla nějaká... Hej. Nějaká příšera to vypadá. No každopádně si to dáme ještě jednou. A už do toho budu tentokrát jenom mluvit a už vám to nebudu vstupovat, jo? Sněž jako Zero Point. John. Zapadlo z minulý season. Godzilla. Zero versus King Kong. Stíhačky tady. Kill Bill. Joši, sorry, já jsem vám slíbil, že to nebudu vstupovat, ale teďka, pokud zapnete Fortnite vlastně ve 3 hodiny, tak můžete zdarma získat takovej Kill Bill Yuki skin. Já vám ho ještě na konci videa ukážu. A stačí Fortnite vlastně jenom zapnout v 15:00 a měli byste ho dostat. OK. To vypadalo hodně dobře. Hustý, tak teďka se na to koukneme a už to fakt nebudu stopovat ani do toho kecat, jo? This is it. We'll never get a better shot. OK. No, v tom případě to vypadalo hodně hustě. A já vám, kdybyste tady na ten hodně obří event chtěli bejt ve Fonku, tak bude pro něj speciální mapa, teda pokud hrajete Fortnite, tak bude pro něj speciální mapa, na kterou se můžete už mezi 19:15 až 19:20. No, jako půjde to i později, ale už to bude docela takový nejistý, protože to bude jeden z největších live eventů, takže tam bude brutální hrouda lidí. Takže doporučuji se napojit co nejdřív. A když se tam vlastně napojíte, tak vám ve 8 hodin nebo ve 20:00 začne tady ten event. A já vám teďka zjistit nějaký informace o tom Kill Bill Yuki. Jo, vidíte, tady jde vlastně vidět. Vidíš Yuki Yubari. A fakt stačí zapnout Fortnite kolem 3 hodiny a měli byste ho takhle dostat. Já mám tady, jo, takhle ještě takovouhle cápku byste měli získat. Vlastně zadarmo, když ten Fortnite v 15:00 zapnete. Já tady to video točím ale v 12:30, takže já ho ještě nemám, protože buď to jsem to nestihl prostě, anebo jsem v ten čas, nebo to prostě bylo ještě nějaký bugly, protože to byl hnedka ten první den.
To často, že obaly bejvají. Takže tak. A tohle bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dávajte like a odběr se zvonečkem. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čau.